Děkujem. Jak je to? Tak, děkujem. Tak, vajíčko, jestli chce. Tak a vajíčko si vem. A děkuju. A děkuju. Děkujeme. Dobrý den. Dar. Tak, si. Jdeme jako na té kusy. Děkujeme. Čau kusy, já tady to tady. Ale musí každý vajíčka si chce. Děkujeme. Jak zrán, že to ne? Tak ale vyberte si 4 vajíčka každej. Vyber si vajíčko. Vyber vajíčka. Ten vajíčko. Tak. Prosím. Čau. Takže to, jestli máš vajíčko. Hezký letance, čau. Čau. Žiton. Takže vajíčko. Hezký letance, ahoj. Děkujeme asi. Moc nebo do? Od jedný do 4. Ale byli jsme tady už ve 12.